Dobrý den, dámy a pánové. Dovolte mi, abych vám představil prezentaci, která vlastně informuje o návrhu zákona o službách vytvářejících důvěru. Jmenuji se Radek Horáček, jsem z odboru e-governmentu a náš odbor řešil přípravu návrhu zákona o službách vytvářejících důvěru. I když navazuji na pana Felixe, který zde zmínil vlastně, jaké dopady obecně bude mít nařízení eIDAS, ještě než vás tady budu informovat o návrhu zákona o službách vytvářejících důvěru a o aktuálním stavu projednávání, tak bych zde rád zdůraznil a informoval o těch základních faktech, co je vlastně eIDAS. eIDAS je nařízení o elektronické identifikaci a službách vytvářejících důvěru pro elektronické transakce, které bylo zveřejněno v úředním věstníku Evropské unie 28. srpna 2014. Je to v podstatě před dvěma lety a právní forma nařízení eIDAS byla zvolena úmyslně. Evropská komise zvolila právě formu nařízení, aby tato pravidla, ať už pro oblast elektronické identifikace a pro oblast služeb vytvářejících důvěru, aby byly vlastně tyto pravidla dosaženy efektivně a rychle. Jinými slovy, nařízení je přímo použitelné ve všech členských státech od doby jejich účinnosti. I v tom případě, že členský stát například nemá připravenou legislativu, tak pravidla, která definuje určité nařízení, tak jsou obecně platná. To je rozdíl oproti předchozí směrnici o elektronickém podpisu, která dříve upravovala oblast pouze elektronického podpisu. Nicméně směrnice umožňuje transpozici do národního práva a zkušenosti ukázaly, že v různých členských státech ta transpozice proběhla odlišně a byl pak zde problém obecně s uznáváním elektronických podpisů. Jak zde již bylo zmíněno, nařízení eIDAS definuje oblast elektronické identifikace, to je jedna oblast, a vzájemné uznávání mezi členskými státy. Nicméně pro nás aktuálně důležitější oblast jsou služby vytvářející důvěru. Podle původní směrnice o elektronickém podpisu byl upraven pouze nástroj pro používání elektronického podpisu a služby s nimi spojenými. S příchodem nařízení eIDAS se rozšiřuje to portfolio služeb vytvářejících důvěru a bude regulováno použití pečetí. Dneska to je v podstatě známo jako elektronické značky, použití časových razítek a dále služby elektronického doporučeného doručování. Dále jsou zde řešeny certifikáty pro autentizaci webových stránek a služby spojené s ověřením elektronických podpisů, pečetí a časových razítek. eIDAS obecně definuje služby vytvářející důvěru a jejich poskytovatele a rozděluje v podstatě na dvě úrovně. První jsou nekvalifikovaní poskytovatelé. Tito poskytovatelé mohou své služby poskytovat, nicméně orgánem dohledu, kterým bude ministerstvo vnitra, nad nimi nebude vykonáván aktivní dohled. Aktivní dohled bude vykonáván právě nad kvalifikovanými poskytovateli služeb vytvářejících důvěru. Co se týká těch kvalifikovaných poskytovatelů, bude do budoucna se stanou z dnešních již existujících akreditovaných poskytovatelů certifikačních služeb, který na českém trhu jsou aktuálně tři tito poskytovatelé, kteří budou i podle nařízení eIDAS od 1.7. automaticky bráni jako kvalifikovaní poskytovatelé s tím, že nařízení eIDAS, aby byla zajištěna kontinuita, tak poskytuje právo těmto poskytovatelům, kdy jim dává přechodnou lhutu jednoho roku, dokdy musí požádat orgán dohledu v příslušném členském státě, kterým u nás bude právě ministerstvo vnitra, tak budou muset požádat o posouzení shody, že poskytují služby v souladu s nařízením eIDAS. A nyní ten klíčový harmonogram, pro který tady vlastně i nyní jsme, jak zde vidíte, nařízení bylo schváleno v roce 2014
A tím, že řeší několik oblastí, jako je oblast elektronické identity a právě pak oblast služeb vytvářejících důvěru, tak to, co nás aktuálně pálí, je právě to, že pasáže, které definují oblast služeb vytvářejících důvěru, začínají platit právě od 1. července 2016. Bez ohledu na to, jak se k tomu postaví jednotlivé členské státy, tak tato nařízení na obecné úrovni platí. Nařízení eIDAS samozřejmě umožňuje doupravit jednotlivé podmínky používání služeb, ale je zde vždy v nařízení eIDAS definováno, co lze upravit a co nelze. Ještě tady k tomu bych se vrátil, je zde jeden milník, a to je vlastně 29. září 2015, kdy vlastně byly schváleny jednotlivé implementační akty vztahující se k nařízení eIDAS, a vlastně od té doby jsou teprve známy vlastně ty jednotlivé implementační akty. Následně ministerstvo vnitra začalo tedy připravovat návrh zákona o službách vytvářejících důvěru, který předpokládám, že jste tento zákon již viděli, protože už je to aktuálně, tento zákon je před třetím čtením v Poslanecké sněmovně. Je to sněmovní tisk 763, což je návrh zákona o službách vytvářejících důvěru, a doprovodný zákon je sněmovní tisk 764, což je ten změnový zákon, který upravuje jednotlivé zákony, kde se využívaly jednotlivé definice jako uznávaný elektronický podpis a další oblasti, které řešil stávající zákon o elektronickém podpisu. Co se týče toho zákona, tak na první pohled tento zákon není dlouhý, byla zvolena takzvaná minimalistická verze, a to proto, protože tím, že zákon vychází z nařízení eIDAS, tak obecně to, co je platné v nařízení eIDAS, tak platí i bez toho, aniž by to bylo upraveno v právním předpisu členského státu. Proto v tomto zákoně je upraveno pouze to, co je umožněno členským státům regulovat svými vlastními právními předpisy. Proto v tomto návrhu zákona o službách vytvářejících důvěru najdete jednak postupy kvalifikovaných poskytovatelů. Když to vemu z vašeho pohledu jako orgánu veřejné moci, tak toto se vás moc netýká. Jsou zde pravidla a postupy právě pro kvalifikovaný poskytovatele služeb vytvářejících důvěru, kteří musí splnit a splňovat podmínky, které klade nařízení eIDAS. Tito poskytovatelé služeb následně, když splní všechny podmínky a potom po té roční lhutě se stanou kvalifikovaní poskytovateli služeb vytvářejících důvěru, tak budou moct vydávat kvalifikované podpisy, kvalifikované pečetě, kvalifikovaná časová razítka právě podle nařízení eIDAS. V zákoně jsou stanovena obecná pravidla použití pro elektronický podpis, elektronické pečetě a elektronická časová razítka. Co se týče podepisování, tak jsou zde stanoveny následující principy. V případě, že bude orgán veřejné moci elektronicky komunikovat a bude používat elektronický podpis, tak po schválení tohoto zákona a jakmile vejde v účinnost, tak orgány veřejné moci budou moci podepisovat kvalifikovaným elektronickým podpisem podle nařízení eIDAS, což je rozdíl oproti stávajícímu stavu, je ten, že dnes byl uznávaný elektronický podpis, který byl vydaný buď poskytovatelem, který byl usazen v České republice, anebo i zahraničním poskytovatelem, který vlastně jehož služby byly zveřejněny jako důvěryhodné. Tento podpis však nemusel být uložen na bezpečném prostředku pro vytváření podpisu, což jsou ve své podstatě bezpečné čipové karty. Dnes ta povinnost tady nebyla. Od účinnosti toho zákona bude jednak možné použít kvalifikovaný elektronický podpis, ale z důvodu toho, aby byla zachována kontinuita, protože víme, že všechny úřady mají své služby nakoupeny, budou mít vlastně platné certifikáty, platné uznávané elektronické podpisy,
Tak je zde stanovena přechodná lhůta 2 let, po kterou bude možné používat i stávající uznávané elektronické podpisy pro podepisování dokumentů. Pro případ komunikace a podepisování vůči orgánům veřejné moci, tak fyzické osoby nebo i právnické osoby budou mít možnost používat uznávaný elektronický podpis, což bude buď zaručený elektronický podpis, založený na kvalifikovaném certifikátu, který ovšem nebude muset být uložen na tom bezpečném prostředku, anebo budou moct použít právě kvalifikovaný elektronický podpis jako veřejná zpráva, který bude využívat. Rozdíl pro občana bude v tom, že v případě, že použije ten zaručený elektronický podpis, tak tento podpis z principu nařízení eIDAS bude použitelný pouze v České republice. Kdyby tento dokument občan chtěl používat v jiném členském státě, tak nařízení eIDAS jasně deklaruje, že interoperabilita je uznatelná pouze pro kvalifikované elektronické podpisy. Co se týká pravidel pro pečetění, tak orgány veřejné moci budou po schválení, po nabytí účinnosti tohoto zákona mít možnost použít po přechodné období 2 let kvalifikovanou elektronickou pečeť, anebo právě stávající kvalifikované elektronické značky. Po skončení té přechodné lhuty 2 let bude možné použít pouze kvalifikované elektronické pečetě. Je to zde opět kvůli tomu, aby zde byla zachována jednak interoperabilita, teda ten čas na ten přechod, na ty vlastně nové služby, které budou vydávat kvalifikovaní poskytovatelé služeb vytvářejících důvěru. Rozdíl opět bude, důvod je mimo jiné ten, proč veřejná správa by měla používat kvalifikované pečetě a podpisy, právě ten, aby tyto dokumenty byly uznatelné i v jiných členských státech, jak deklaruje nařízení eIDAS. Co se týká pravidla pečetění vůči orgánu veřejné moci, tak právnické osoby budou moct používat elektronickou pečeť založenou na kvalifikovaném certifikátu anebo zase kvalifikovanou elektronickou pečeť. Co se týče razítkování a používání elektronických časových razítek, tak orgány veřejné moci budou mít povinnost používat kvalifikované elektronické časové razítko a po přechodnou lhůtu 2 let bude možné opět používat ty standardní, dneska podle našeho zákona, tak rovněž kvalifikovaná časová razítka, ale jelikož z důvodu duplicity těchto definic, tak po 1.7. o tom bude mluvit dále kolega Bílek, již nebudeme moct mluvit o kvalifikovaném časovém razítku podle zákona o elektronickém podpisu, ale pouze o elektronickém časovém razítku. Co se týká dalších pasáží zákona, je zde stanovena působnost ministerstva vnitra, které bude v roli orgánu dohledu, bude spravovat důvěryhodný seznam služeb, kvalifikovaných služeb vytvářejících důvěru za Českou republiku a dále máme povinnost aktivně spolupracovat s Úřadem na ochranu osobních údajů. Návrh zákona dále řeší přestupky a správní delikty právnických a podnikajících fyzických osob, kteří budou v roli kvalifikovaných poskytovatelů služeb vytvářejících důvěru. Spolu s tímto zákonem o službách vytvářejících důvěru jde samozřejmě i změnový zákon. Je to ten sněmovní tisk 764. Jehož hlavním cílem je harmonizovat terminologii s nařízením eIDAS v českých právních předpisech. Co se týká tedy uznávání cizích zaručených elektronických podpisů, tak bude to všechno v souladu s nařízením eIDAS, to znamená, že bude nutné akceptovat všechny kvalifikované certifikáty, které budou po 1.7.2016 vydané v jiných členských státech. Tento
toto motto je jasné. eIDAS není revoluce, je to spíš evoluce. I když to možná nám všem úplně nedochází, tak dneska i podle stávajícího stále platného zákona o elektronickém podpisu orgány veřejné moci již dnes musí přijímat uznávané elektronické podpisy, které, jak jsem zde již zmiňoval, jsou buď vydány českým poskytovatelem, usazeným na území České republiky, ale zároveň je již dnes povinnost uznávat cizí zahraniční kvalifikované certifikáty, které jsou vydány poskytovateli, který je zveřejněn na seznamu důvěryhodných poskytovatelů dané země. eIDAS proto je evoluční v tom, že rozšiřuje počet těch nástrojů, které bude nově ta povinnost vlastně uznávat elektronické pečetě a časová razítka, krom kvalifikovaných elektronických podpisů. Co se týká ověřování zaručených elektronických podpisů a pečetí, tak k tomu vydalo Ministerstvo vnitra metodiku, jak ověřovat uznávané elektronické podpisy a pečetě. Najdete ji na stránkách Ministerstva vnitra v sekci e-government. Dříve to byl elektronický podpis, nyní tam je nařízení eIDAS a elektronický podpis. A jak zde již opět bylo zmíněno, nařízení eIDAS vejde v platnost 1.7.2016. Do té doby stále platí zákon o elektronickém podpisu. Zároveň s tím je v legislativním procesu návrh zákona o službách vytvářejících důvěru, ale jelikož se termín 1.7.2016 nestihne schválit tak, aby zákon byl účinnosti do té doby, tak vlastně po přechodné období, které tady bude, předpokládáme 2 až 3 měsíce, tak po tu dobu bude platit zákon o elektronickém podpisu a zároveň nařízení eIDAS s tím, že to, co platí v nařízení eIDAS, tak již nebude platit, tak se již nebude možné řídit podle zákona o elektronickém podpisu. K tomu vám vlastně více informací sdělí kolega Bílek, nicméně jenom ve stručnosti pro elektronické podepisování po to přechodné období, než nabyde účinnosti zákon o službách vytvářejících důvěru, tak orgány veřejné moci budou podepisovat jako doposud s tím, že bude možné využít rovněž kvalifikovaný elektronický podpis podle nařízení eIDAS, bude-li mít ten příslušný orgán veřejné moci tento kvalifikovaný podpis k dispozici. Co se týká platnosti nařízení eIDAS, tak eIDAS jasně deklaruje, že kvalifikovaných certifikátech nemusí být uveden jednoznačný identifikátor podepisující osoby, stačí zde pouze jméno, příjmení a e-mail, případně pseudonym. A i takovéto certifikáty v případě, že je kvalifikovaný podle nařízení eIDAS, je nutné akceptovat a přijímat. U elektronických značek a pečetí tak orgány veřejné moci tím, že nebude platný zákon o službách vytvářejících důvěru, tak orgány veřejné moci budou nadále využívat stávající elektronické značky s tím, že musí být připraveni na to, že se může stát, že právnická osoba například jim podá dokument, který bude opečetěn kvalifikovanou pečetí podle nařízení eIDAS a i to bude nutné akceptovat. Používání elektronických časových razítek ve veřejné správě, tak elektronické časové razítko, které bylo využíváno doposud, bude nadále využíváno s tím, že již nebude možné ho nazývat kvalifikované elektronické časové razítko, ale pouze elektronické časové razítko. Tak, a já bych nyní předal slovo kolegovi Bílkovi, který by vám ještě upřesnil to stanovisko Ministerstva vnitra k tomu přechodnému období, než nabyde účinnosti zákon o službách vytvářejících důvěru. Dobrý den, dámy a pánové.
Já doufám, že vás nebudu dlouho zdržovat, protože už jste to určitě o nařízení eIDAS a o budoucím stavu slyšeli dost a dost. Jenom se tam, jestli je to aspoň trochu vidět. Doufám, že jo. Bohužel se stalo to, že ten návrh zákona o službách nebude tedy schválen čas tak, aby platil vlastně od toho 1. července 2016. Takže jsme se vlastně rozhodli s kolegy vydat nějakým způsobem stanovisko, které právě bude řešit to meziobdobí, kdy bude současně platit zákon o elektronickém podpisu a současně i nařízení eIDAS. Přiznám si, že jsme to stanovisko vlastně s kolegy, snažili jsme se být co možná nejstručnější, ale přesto se to stanovisko natáhlo na 11 stránek, která v první stránce je úvodní, takže vlastně jenom 10. Ale asi pro vás hodnotné je hlavně ta kapitola 2, která se vlastně týká manažerského shrnutí, což vlastně před chvilkou říkal i kolega, takže já bych rovnou přeskočil na tu kapitolu 2 a tam vlastně jsme se snažili nějakým způsobem shrnout ty pravidla, co se vlastně bude dít po tom 1. červenci 2016. Asi obecně se dá říct, že zase žádná velká revoluce se nekoná, takže de facto spousta věcí, jak jste zvyklí, tak zůstává stejná. Akorát vlastně se u některých záležitostí se vlastně budou měnit nějaké terminologické názvy tak, aby byly v souladu s nařízením eIDAS. Takže co se týče, když tady jenom to v rychlosti shrnu, tak co se týče elektronického podepisování dokumentů, tak tam podobně vlastně, jako je v zákoně stanoveno dva směry, když se činí úkon vůči orgánu veřejné moci, anebo naopak, když orgán veřejné moci činí úkon, tak jsme se snažili v tom stanovisku tady ty dva směry reflektovat. To znamená první směr, když vezmeme, tak když vlastně činí úkon okolní svět vůči veřejné správě, tak tam, jak vlastně už předeslal kolega, tam stále bude možné podepisovat ty dokumenty tím stávajícím uznávaným elektronickým podpisem, ale s tím rozdílem, že vlastně po tom prvním sedmí už nemůžeme trvat na tom, aby v tom kvalifikovaném certifikátu byly uvedeny ty údaje jednoznačně identifikující podepisující osobu. Je to právě z toho důvodu, že nařízení eIDAS jasně stanoví, co musí vlastně ten kvalifikovaný certifikát obsahovat a cokoliv, co obsahuje navíc, už musí brát jako nepovinné a nelze to vyžadovat. Takže to je jedna věc. Samozřejmě pokud ten uživatel už bude disponovat fyzikálním bezpečným prostředkem, který od něj ani nemusí, dejme tomu, vidět, že s ním vůbec disponuje, tak vlastně pak automaticky, když má tady ten bezpečný prostředek a ten kvalifikovaný certifikát, tak vlastně už jakoby podepisuje tím kvalifikovaným elektronickým podpisem a ten by vlastně měl být, jak říkal kolega, vlastně uznatelný ve všech těch členských státech, takže by tam měla být zajištěna uznatelnost kdekoliv po Evropě. Co se týče toho směru, když činí úkon orgán veřejné moci, tak tam je to vlastně de facto podobné jako v tom prvním případě. Opět zase ten orgán veřejné moci může podepisovat ty dokumenty tak, jak je zvyklý nyní, i vlastně s použitím těch stávajících certifikátů, které má teďka vydané. Tam je asi důležité říci, že vlastně samotné nařízení eIDAS říká, že ty kvalifikované certifikáty pro elektronický podpis, které byly vydány před 1. červencem 2016, jsou stále platné a zůstávají v platnosti vlastně až do konce skončení té řádné platnosti těch certifikátů. Tak pak samozřejmě, když ten pracovník toho orgánu veřejné moci už disponuje tím bezpečným prostředkem, tak pak už automaticky vlastně on bude vytvářet ten kvalifikovaný elektronický podpis, to znamená, že to je, jakoby dá se říct, o řád silnější podpis než ten zaručený, protože vlastně při použití toho bezpečného prostředku tak by mělo být vlastně zaručeno, že ten soukromý klíč, který je používán k tomu vytvoření podpisu, vlastně nemůže být žádným jednoduchým způsobem vlastně z toho prostředku získán. A rovněž taky, když člověk vlastně podepisuje, tak by tam měl zadat PIN, aby se vlastně vůči tomu prostředku autentizoval, že je to skutečně on, kdo vlastně ten elektronický podpis činí. Co se týče další vlastně markanty, která se teďka aktuálně používá, tak to jsou oblast elektronických značek. Tam asi bych předeslal, že vlastně oblast elektronických značek není přímo nařízením eIDAS definovaná. Nařízení eIDAS vlastně říká, nebo stanovuje nějaké povinnosti a použití pro kvalifikované elektronické pečetě. Nicméně vlastně naše stávající elektronické značky nejsou úplně totožné s těmi pečetěmi podle eIDASu. Například jeden z těch rozdílů je ten, že stávající certifikát pro elektronické značky je možné vlastně vydat i fyzické osobě, když to vlastně nařízení eIDAS říká, že podpis je jenom pro fyzickou osobu a pečet jenom pro právnickou osobu. To znamená, nařízení tam eIDAS jasně tyto dva instrumenty rozděluje. Zase můžeme vlastně říct, že se toho mnoho po tom 1. červenci nezmění,
vlastně stávají, když vlastně budete přijímat vlastně dokumenty, které budou opatřeny elektronickou značkou, tak to bude pořád v pořádku. S tím vlastně, že se tam v této souvislosti musí nějakým způsobem změnit právě terminologie, a to v souvislosti s tím nařízením eIDAS, kdy vlastně dříve jsme těm uznávaným elektronickým značkám říkali uznávané, nicméně vlastně po tom 1. červenci jim budeme říkat jenom elektronické značky, a podobně je to vlastně i s těmi certifikáty, na kterými jsou vlastně tyto značky založeny, tak dříve jsme jim říkali kvalifikované systémové certifikáty, nyní budeme říkat pouze systémové certifikáty, a je to z toho důvodu vlastně, aby jsme v uvozovkách nemotali to slovo kvalifikovaný, protože nařízení eIDAS vlastně ty kvalifikované služby definuje. Dá se říci, že vlastně ty certifikáty pro ty elektronické značky jsou vlastně nějakým způsobem služba vytvářející důvěru, která je definovaná na národní úrovni a není přímo jakoby tím nařízením eIDAS normována. Podobně je to vlastně, když veřejná správa označuje ty dokumenty, tak vlastně tam je to samé. Zase je tady možné nadále používat i stávající elektronické značky, pouze zase s tím, že se nějakým způsobem drobně změní ta terminologie, ale 99% je stejné. Tak poslední asi věc, která vlastně, kterou doteďka používáte, tak je opatřování časovými razítkami dokumenty, které vlastně vydáváte. Tak tam vás zase potěším, že se toho mnoho nezmí od toho 1. července. Zase vlastně tam, kde je vyžadován použití toho kvalifikovaného časového razítka dle zákona o elektronickém podpisu, tak tam vlastně stále budete moci používat i ty razítka po 1.7.2016. S tím zase, že jako v předchozím případě u těch značek, tak je tam zase třeba vlastně upravit trochu tu terminologii, tak aby jsme tam nepoužívali to slovo kvalifikovaný. To znamená, ty razítka, která se před 1.7. vydávala jako kvalifikovaná časová razítka, tak potom 1.7. se budou vlastně jmenovat pouze elektronická časová razítka. A je to i z toho důvodu, že nařízení eIDAS jako takové už na evropské úrovni definuje ty časová razítka. A vlastně ty poskytovatelé, aby tyto kvalifikovaná razítka podle eIDASu mohly vůbec vydávat, tak vlastně pak musí projít nějakým tím auditem, což říká vlastně eIDAS. Takže tady ty elektronická razítka vlastně po tom 1.7. se stanou jakoby nekvalifikovaná, nicméně je budeme moci stále používat. Takže to je asi, nevím, jestli vás mám nějak dál trápit těmi dalšími věci, já myslím, že už jste toho asi o nařízení eIDAS a o těch pravidlech, která nás neminou a čekají, slyšeli dost, takže bych asi teďka předal slovo Petrovi Kuchařovi ohledně občanky.